proč chce město koupit budovu bufetu u vlakového nádraží? Podívejme se na celou lokalitu kolem vlakového nádraží. Žlutá část jsou Správa železnic a České dráhy. Růžově je Z Group, majitel autobusového nádraží. Město vlastní červeně označené pozemky a fialové plánuje v tomto roce koupit. Další záměr je vybudování bytů z bývalého internátu a odkoupení pozemků od Českých drah, kde vznikne parkoviště pro tento dům. Zároveň město plánuje koupit dva žluté drobné pozemky a poslední částí je bufet, který má doplnit celistvost majetku města a státu v dané lokalitě. Co se v lokalitě bude dít? Město odkoupí fialové pozemky, zde vybuduje parkoviště, parčík a také parkování pro autobusy a celkově danou část zrevitalizuje. Nákup pozemku i revitalizace financuje dotace z Evropské unie. V severní části plánujeme revitalizovat budovu po bývalém internátu na bytový dům, moderní bytový dům zhruba z 50 byty. Veřejné subjekty, tedy České dráhy, světle oranžová, fialová a červená město, budou doplněny o prostory kolem bývalého internátu a parkoviště pro tyto byty. A zároveň město chce jednat s majitelem autobusového nádraží společnosti Z Group o odkoupení části autobusového nádraží a využití pro jiné účely. A co bufet? Často se nás ptáte, jestli je potřeba a jestli na to město vlastně vůbec bude mít peníze. V posledních dvou letech se nám daří získávat dotace a prostředky mimo rozpočet města, které nám pomáhají investovat, úspěšně hospodařit a hledat úspory, takže nám zbývá na nákupy pozemků a nové investiční akce. Stejně jako ve východní části, která byla na mapě fialově, chceme zdemolovat škaredé domy a nahradit je hezkým veřejným prostorem. Bufet jako takový znehodnocuje celkový dojem z vlakového nádraží, které bylo nově rekonstruováno. Nově přijíždějící návštěvníci, ale také místní Rožnováci, kteří každý den cestují vlakem, musí kolem této budovy procházet a kazí to dojem. Kolem budovy se zhromažďují nepřizpůsobivé osoby a na vlakovém nádraží je funkční a hezká kavárna. No a co s bufetem? Technický stav nemovitosti není dobrý, proto je navrženo, aby byla zdemolována. Prostor zde bude zkultivován a město může nachystat případné vybudování takzvaného předsunutého informačního centra anebo například virtuální prohlídky města a jeho atraktivit. Dáváme Rožnov dohromady a stejně tak to bude i v této lokalitě.